Ciao Ligi. And we have results before. Best in COVID. Já se nikam necpu. Agrofert nikdy neprodám. Proč? No, protože já nechci jít do politiky, já bych nebyl dobrý politik. Jako. Omlouvám se za to, nemůžu za to. Já s tím nemám nic společného, v životě jsem o tom neslyšel. A já nevím vůbec, proč ty to lhávce dáváte tady prostor. No, děkuji vám za to. Pane premiére. Tak abychom věděli, jak vypadá. No, má obrovskou hodnotu, to nikdo nemá. Žádný hacker se do toho nenabourá. No. Na té nahrávce, protože vy říkáte, že jestli mě nezneklidňuje, že je nahráván vicepremiér, mě to zneklidňuje jako novinář. Já vám říkám, že to manipulace. Já vám říkám, že to manipulace. A já vám říkám, nech to vyšetří. Je to manipulace. Německo nedělají nic. Oni mají ty balonky, ale oni mají ty show taky. Mají, ale nedávají jim krmit. Tak to mají Angelů hlavně. Jo, to já znám, tak to je překlep, to tak nebylo jako myšleno. To jsme trošku podělali v té, si přece nepokazím imičky. Ale pan premiér, jako, čo, počkejte, tak nechte mě mluvit, kurva, jako, co? Počkejte, já jsem neměl mandát, kurva, neměl jsem mandát a když šli do Bruselu, pan Sobotka, Bělobrádek, tak mě ani nepozvali. Nebuďte slušnej, řekněte pravdu, kdo vám to řekl, který úředník, ne, jo, byl, vy jste moc hodnej. Nedostal jsem tu informaci ze Státního zdravotního ústavu. Ne, no. Od paní doktorky Mackové, no, která... No tak, tak to řekněte. Já teda nevidím důvod, proč by se omlouval. Pan Pavel je provládní kandidát. Nezavleču Českou republiku do války. A já to nechci, a proto já jsem mluvil o míru. A toto je samozřejmě manipulace s tím, že tady rok mluví vláda o válce, že jsme ve válce, tady jsou ty titulky, a já jsem mluvil o míru. Já jsem to pochopil, pane generál, vy jste vždycky ze všem rychle hotov. Je to pravda. Ale není to pravda. V těch 7 letech, myslíte? Není já to, nevím, není jestli, to pravda. Jestli teda můžu mluvit tady, nebo nemůžu. Které já bych teda chtěl také taky podstatné. Dostat prostor. Jo, já chápu, že Česká televize už má vybraného kandidáta, ale když se teda nezávislá televize, tak mě laskavě nechtě. Ne, bych to neřešil vůbec. Proč bych to měl řešit? Já jsem se v tom vůbec neangažoval. Ani jsem nepodepsal, ani jsem tam nebyl, ani jsem nevystupoval. Dobře, tak. Pane Pavle, já vás obdivuju, oni vás tak vycvičili jako toho rozvědčíka, že vy tak brutálně lžete, takže vás nepodpořil sekretariát TOP 09. Vždyť vy jste kandidát vlády, všichni to vědí, tak to snad nepopřete už. Tak vy v podstatě od roku 2015 neděláte nic, vy ani nevíte, co jste řekl, protože to vás naučili, vy to stále opakujete. Takže to není pravda, že jste zadlužil tuhle zemi? Já se omlouvám, můžete mě nechat mluvit. Není to pravda. Pane Babiši, není to pravda, protože... To je pravda, podívejte se do statistik, ne. Je to všem dostupné, není to pravda. Černé na bílém. Není to pravda. Pan generál mluví o válce, vláda mluví o válce. Zpátky jenom, ale to jsou naše spojenecké závazky tohleto. Ano, ale já nechci válku, já nechci válku. Dobře, nikdo asi nechce válku, nikdo rozumí, nechce válku. Tak něco pro to udělejme. Vy chcete válku, no to vypadá, že vy dva chcete válku. Já nechci válku, já chci mír. My jsme chtěli navýšit důchody, 600 korun jsme chtěli dát důchodcům v prosinci a oni nám to zablokovali. To zástupce lidu. Jo, je to zástupce lidu. Toto je zástupce lidu, tak to je fakt na tom špatně. Toto je nejskorumpovanější produkt po revoluce. Pane řezničku, potom zase předved té debatě, já se divím vůbec, že na mě mluvíte teda. Paní Babi se jmenuje. No, protože nám řekla ochranka, že na nás budou házet vajíčka. Bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy? Proč bylo napadeno? Ne, pokud, zda by Česko mělo poslat své vojáky na obranu těchto spojenců? Určitě ne, já chci mír, dobře, nechci válku. Dobře. A v žádném případě bych neposílal naše děti a děti našich žen do války. Ale víte, co to je za retorika? Obrana na to. Já vím, ale my máme zabránit válce. Druhému v případě, že je napadne. Dosáhli jsme famózní výsledek. Famózní výsledek. My máme málo peněz. Kdyby jsem se stal prezident, tak bych všude, kde bych potkal politiky světové, tak jim říkal, pražské jezulátko, to funguje. Chodím tam pravidelně, dávám vzkazy, skutečně to funguje. Chodím tam delší dobu a mě mrzí, že jsem to řekl médiím a potom ten kostel zavřeli. No, to nebylo součástí kampaně.
Nikdy jsem nikomu neřekl, že tam chodím. I k tomu nebylo to součástí kampaně. Nikdy bych si nedovolil to zneužít. Nebyla to kampaň, určitě ne. A mě zajímá horoskop. Já jsem v znamení panny, jsem čistá, urputná panna, pracovitá. Pan Pavel je štír, tak nevím, jaké je to znamení. Jste si dělal nějaké třeba A samozřejmě horoskopu. mě to zajímá, ale karty ne. Ale já věřím, že to jezulátko funguje a budu tam chodit, musím se mu věřit, no. Zatím ta pravda nevítězí, ale láska vítězí a láska je důležitá a já věřím, nejsem věřící, že bych chodil stále do kostela, ale pokud mám příležitost, chodím do kostela. Všechno.